Tak dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Donutil. Martin Donutil, herec, mimo jiné má taky tatínka, herce, možná o některých znáte. Vy jste u nás byl už jednou, že jo? To jste ano. Byl mladší, o kolik let? Je to pár let, no já nevím teď úplně před, ale takových 10 to určitě 10 bude. A koukal jste ze stárnu. Zešedivěl, no. Zešedivěl to, ne, no tak. Ale už je vám přes 20 teďko, ne? Nebo kolem 30, to jak lehce, no. Kolem 30 to bude. Mm. Já jsem koukal, to mě zaujalo, že hrajete teďko v městských divadlech inscenaci Čurda, kde mimo jiné... Hraju Čurdu. No, vy hrajete Čurdu, ale autorem je ten... David Jeřáb. Ano. No, toho moc ode mě pozdravte. A to je zajímavý nápad, protože ten Čurda, to je komplikovaná figura. On je vnímán jako zrádce z Heidrichiády, co zradil, ale on vlastně byl mezi těma vybranýma statečnýma, tak je to dopadlo, že jo? Ano. A vy ho hrajete a je to nějaký zvláštní představení, se koukal, že pak na konci odejdete s telefonem nebo co? S audiovolkem, no, jakoby jde se sluchátkama, se sluchátkama. Ještě běží nějaký monolog vnitřní toho Čurdy vlastně těsně předtím, než vejde do toho. No nepočkejte, lidi sedí v divadle. Ano. A vy odejdete. A oni pak za mnou. A vy teda během toho... toho přesunu, na něm mluvíte do toho divadla? No, teď asi propálím celý ten fór, ale je to nahraný. Já jakoby, je to ze záznamu. No, tohle můžeme vystřihnout za nějaký prachy. Jo, ale já utíkám, abych to stihl, no. Ale vy teďko v městských to hrajete dost, ne? Jako jo, já už tam budu nějakou pátou sezónu, tak no, se to nakupilo, no. Co tam jste to... přešel z Brna? Z Brna. Tam už jsem ustřih všechny vazby, teď jsem tam byl nedávno pozdravit akorát kolegy, ale jinak už se tam moc tak nedostanu. To se vám splnil velký sen většiny Brňáků, no. Ale když tak slyším ty zprávy o tom Brně, tak kolikrát se mi po něm zasteskne, protože tam to je opravdu trošku jiný způsob života. Ale já mám Brno rád, ale nemůžu ho nedráždit. Prostě Brno je nadráždění jak dělaný. Já jsem jednou slyšel, že je to jediný vtip, v kterým se dá žít. Já jsem řekl jednou na takovémhle setkání, že bych Brno zrušil. A nějaká paní se zeptala, proč? Já říkám, nepovedlo se to. A druhý den vyšlo v Právu takový malý sloupek. Kraus v Brně navrhl zrušit Brno. Úplně vážně. Já jste evokoval ještě jeden vtip, který určitě v různých variantách diváci znají, ale jak ten pán Bůh jde s tím pytlem toho, co si tam dokážete představit, on se mu tak vysype a on se na to podívá a řekne brr, no. Ale objektivně je Brno na vzestupu. Ano, je to super město, a mladý. Velký, no, a mladý. No, já to tam cítím, já se tam cítím jak doma, když jsem tam právě. I já. Mladí, studenti, hodně studentů a tak dále. To hodně je... hospod, dobrý. A hodně hospod, jako je to příjemné. Kdyby neměli tenhle ten šovinismus brněnský a ten hantec, který je nesrozumitelný, no, ale jinak je to dobrý. No a tak vy jste taky ženatý už, nebo? Ano, to je další no. Změna, která mě potkala v těch 10 letech. No nepotkala vás, jste se oženil, no to ano. Vás jako, jakože to vypadá, že čela žena, která vás potkala. V podstatě to tak bylo, no. Jako ona mě potkala, pak jsme spolu chvíli chodili. A pak jsem si ji vzal. Počkejte, ale ona vás potkala, vy jste se už předtím znali, ne? No my jsme spolu se potkali u nás v divadle, tam jsme spolu začali zkoušet a vlastně jedno zkoušení jsme přežili jako přátelé. No tohle jsou ty vztahy, co se vyvíjejí delší dobu. Mm. Ty by měly být trvanlivější, studoval jste to? Studuju to teď a zatím jo. To tak je. Mm. No jak dlouho jste spolu už? Teď to bude čtvrtý rok. No tak to je držák už. No. Doufejme. To i kdyby to nedopadlo, tak už je to pěkný, 4 roky. No ne, ale druhá věc je, tak vím, že jsme to probírali možná minule. On tatínek moc nechtěl, abyste byl hercem, že jo, což většina herců moc nechce, aby jejich děti byli herci, vědí proč. No nicméně, tak to se mu nepovedlo. Pak jste spolu ale hráli. Ano, hrajem i teď. No, často, že jo? Často docela víc, než je někdy třeba. Ne, no. Já mám rád, to je skvělý kolega a hrozně dobře se nám spolupracuje a jsem rád, že mě jako nerežíruje. Jsem se vždycky bál, že bude mít takovou tu otcovskou, jo, tu otcovskou musíš to takhle. A to se naštěstí neděje. No, tak to je taky vzácný.
No ale a vaše partnerka je taky herečka, že jo? Taky herečka. Proč byste obklopili? To je další věc, kterou mi táta zakazoval. No a to se chtěl říct, to taky tatínek říkal, že ne. Vy vlastně děláte všechno, co on si nepřál, ale svým způsobem nějaký... zatím se to ukazuje jako docela šťastný. Asi mám nějaký zastydlý období vzdoru teďka. No a takovýho jemnýho, ne? No tak jako on to myslel, protože když jsou dva herci v rodině, no, tak je to takový kolotoč trošku, no. Ale jako taky nikdy nevíte, jak si třeba potom sednete před kamerou nebo na jevišti. Na jevišti se nám to nepovedlo, ale před kamerou jsme spolu byli, teď jsme spolu točili seriál a bylo to super. Takže jsem rád, že mám herečku a že vlastně můžeme být spolu doma i v práci. Co to tak vychrlo, to vypadá, když to máte připravený. Trošku, jo. Jste sem šel jak na tiskovku. Ale doma jsem to uměl klidněji, to tam nebudete. A žena, ještě jednou. Ona tady je, tak já si musím dávat pozor. A je tam nějaký požadavek třeba od vaší paní na vás, co byste měl trošku zlepšit? Já si myslím, že asi sdílím tu problematiku většiny chlapů a je můj hlavní problém je, že neposlouchám. Jako jí? Ne, jakože dostanu nějakou informaci od ní a já potom vůbec nevím, o čem mluví. Když mi říká, že jsem jí potvrdil, že 22. pojedeme někam spolu a já... Už jdu někam jinam, protože jsem slíbil něco jiného. Na to je teď nová instrukce, nevím, jestli jste to nezachytil, ta se mi zdá velmi výstižná, že většina žen může ráno suverénně říct rovnou u snídaně dobrý den, vítej u mého nového podcastu. Ale někdy to bývá, že ta žena mluví hodně a tím člověk otupí, a pak se ztratí ta podstatná informace, která je tam někde zašifrovaná. No to bude ono asi. Není váš případ. A ona je takhle i drzá. Ano, to víte. Tak na to, jak se ozvala, si ještě žijete dobře, hele. Tak je to herečka, musí být no, slyšet. No nebojí se, nebojí, no. Takže to je taky vždycky otázka. Lidi to cenějí u ženy, že je odvážná a tak dále. Ono, ta odvaha má různé formy, že jo? Je druh odvahy, který se nehodí do vztahu taky někdy. Já jenom můžu kejvat teďka. Jo. A ono, vy jste to nacvičovali doma, ten rozhovor? Je to tak poznat? Částečně? Dostával jste kontrolní otázky. Ne, ne. Já jsem nečekal, že ji budu mít hned v první řadě, tak je to takový nervóznější, než kdyby se dělal dál. Ne, to my děláme, my to tady děláme zároveň jako děkuju. Terapii. Vlastně. Děkuju. Prostě ten večer vy si ulevíte, zároveň my vás terapeuticky propláchneme. Ano. No a pak už budete žít jenom nádherně. Ale mně se to líbí, že takhle ona do toho mluví. Jo, já jsem na to zvyklý, takže... Jo, takže bychom jí se mohli pozvat taky. No to klidně můžete. Jo, tak sem pojďte na chvilku. Pojďte, no tak neříkejte, že jste nevěkla proto, abyste na sebe neupozornila. Počkejte, oni vám to budou muset asi zapnout a ještě... Předtím... Můžeš tady doklopit. Jo, tak já budu mluvit takhle. To vypadá moc hezky určitě. Raz, dva, už to je zapnutý, jo. Už to máte. No nevyjakla jsem kvůli pozornosti, já myslela jsem se nějak ospravedlnit, ne? Jsem tady tě neurážil. No, jak byste to hodnotila za tím dosavadní vystoupení tady pana manžela? Jo, podle toho, jak jsme si to nacvičili. Funguje. Jo? To jak jste... To byla... A co byste teda, kromě toho, co on říkal, že trošku vás neposlouchá pozorně, to mu vytýkáte. Na druhou stranu, Martine, co vy byste chtěl od vaší paní trošku, aby... Mluv v pohodě. Já jsem spokojený. Vlastně žijete ve snu, ne? No, je pořád. Pořád. No, teď jo. Teď... No, ona se jenom dívá a vydáte, no, teď jo. Já furt říkám, co jsme si nacvičili, akorát jsem tě nečekal tak blízko, tak jsem teď trochu nesvůj, ale... No, teď jo. Ne, ale tak jako má Martin nějaký vážnější nedostatek takový, který je odstranitelný, myslím. Asi ne. My jsme většina si to taky nacvičili. Většina je neodstranitelná. Ne. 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 Nemá žádný nedostatek, tak. Nemá. No tak to víme, že je lež, no. To máme všichni. Tak má takový jako chlapský, no. A co to je chlapský? No, takový uklízení třeba jako... Ponožky na zemi. Třeba. No proč je nezakopnete pod postel, tam nejsou vidět.
Tam se nevejdou moc, tam jsou jiné věci. Tam se nevejdou, tam nejsou vidět. No a tak to vylpíte na těle těch takových těch pozemských malichernostech. Já myslel, jestli máte nějaký filozofický rozpor třeba, nebo intelektuální, nebo něco takového. Ne, my vedeme dlouhé debaty, ale myslím, že se na konci fakt vždycky shodneme na těch důležitých věcech. Jo, to znamená, že vy nakonec řeknete na všechno, že to je tak, jak říká paní. Teď jste mě trošku odkopal, ale ne, shodneme se, opravdu. A prosím vás, v čem vy Martina naprosto respektujete? Co je taková doména, kde on je naprostej pro vás jednoznačně dominantní v tom vašem vztahu? Máme dost času na to. To je zajímavá otázka. Můžu vám dát napít zatím. No, tak zkuste se rozpomenout. Já vím, že to není snadný. Zkuste se rozpomenout. Já Martina tak obecně respektuju jako... Ne, já bych myslel, že je nějaká vlastnost jednoznačně. Tak Martin je třeba strašně chytrý jako člověk. Takže když mi něco, a já zároveň teda mám pocit, že mám vždycky pravdu, ale už jsem se naučila Martina respektovat v tom, že většinou tu pravdu má opravdu on. Že ta vaše pravda může být někdy trochu hloupá. Trochu, no. Teď ale to slyším poprvé, ale... Tak děkuju, no, opravdu tak je to terapie. Měl jste pravdu. Je to pravda, no. A pozor, musíte si uvědomit, Martine, já jsem jako zkušený terapeut, ona taky paní to dělá proto, aby se ukázala pěkně pro publikum. Jasně. Ona bude tady daleko sebekritičtější než doma. A doma. Doma pak dostanete vix za celý tohle vystoupení. Já vás tady zase nechám, ne? No tak dobře, tak jo, tak nás moc těšilo. Tak papa. Tak jo. Vidíte, vzal jsem si vaši radu k srdci a nepomohl jsem jí domů. Ale jestli chcete, můžeme vám sem vzít další slečnu. Ještě tam mám maminku, ale tam ta nepůjde. No a z hlediska toho hraní, divadlo a film a všechno možný, tak co je teďko ten váš největší oheň? Myslím třeba role, která... Jo, no, to je to, co jsme teďka točili, co půjde ale do vysílání asi až příští rok a je to takový trošku mezi tím lesem těch detektivek podle mě jako originálnější téma, protože je to duchařina. Aha. Lovíme duchy, jsme takový jako český Ghostbusters trochu. Hraju v tom já, moje manželka. Já jsem si to myslel, když jsem viděl. I můj tatínek. Takže se tam potkáme všichni tři. Vtipný je, že to snad neprozrazuju moc, ale moje manželka hraje dceru mýho tatínka. Jo. No, já jsem úplně odinut, tady jsme příbuzný spolu a moje manželka hezký, je od dcera, takže jsme si to tak hezky zamíchali celý a bylo to hrozně příjemné natáčení, tak doufám, že ten výsledek dopadne aspoň z poloviny tak, jak příjemně to na nás působilo, když ale jsme to točili. Ale to už, že to takhle v míru jste schopni absolvovat, je úspěch. Tohle stará rodina by si nemohla dovolit. Říkám, nám to fakt, my jsme se hodně báli, protože to bylo první natáčení, které jsme spolu absolvovali a dopadlo to fakt nadmíru dobře pro nás. No, ale to i jaksi lidsky je ohromně hodnotný nebo cený. Tak si to hlavně nepokažte. My jsme to přetli svatbou přesně v půlce natáčení ještě, takže to hezky proběhlo. My jsme se brali loni, jo? My jsme se v červenci jsme se brali. A druh svatby byl jaký? Taková ta pompézní nebo taková ta lidodemo? No, mě pobavilo pak spíš lidodemo, ale v přírodě, ale mě pobavilo vždycky ty titulky toho, že to byla jako utajená svatba. No, jo, protože jsme nepozvali ty novináře. No, tak to... Když jim nepošlete tu pozvánku, tak je to utajená to svatba. To byla no ale tak utajená. Dneska svatbu spousta mladých považuje za přežitek. No, tak my jsme věděli, že chceme a bylo to pro nás důležitý. Svatba proběhla úplně bez problému, horší to bylo s žádostí o ruku rok předtím, ale tak to bylo... Vy jste dělal takovou tu klasickou... Klekačku. Jo. To teď jsem koukal, že všude jsou fotky chlapů, jak někde klečí před nějakou ženskou. To za mě vůbec nebylo. Tak je to možné, že to bylo moje specifiku. Vyfocený to nemám, ale já jsem se rozhodl, že budu Sáru žádat na Times Square, protože jsme Sára nikdy nebyla v New Yorku. Já už jsem tam jednou byl, když mi bylo 14, tak jsem jí tam chtěl jako provést. No, ale vlastně díky tomu, že jsem se rozhodl, že jí požádám tam, tak celá ta dovolená pro mě nebyla vůbec dovolená, protože já jsem byl neustále ve stresu, že jo. Já jsem furt plánoval místa, kde to udělám, protože jsem to neměl namyšlený. A po každý mi osud vždycky hodil nějaký kámen pod nohy, začalo to v letadle, kdy nám sebrali příruční zavazadlo, v kterým jsem měl ten prstýnek, protože už se nevešlo. A vy jste to chtěl dělat v letadle? No, tam, kdyby jste si klekal, tak oni vám dají první pomoc rovno.
Byly dva přestupy, že jo? Já jsem se o ten kufr dost bál, když jel úplně jinde, takže jsem si vymýšlel, že tam mám prášky, které potřebuju k životu, abych se dostal do toho kufru a ona mě u toho neviděla, takže jsem si to vyhádal, že mi to museli sundat z té kárky, hodit zas nahoru. Schoval jsem prstínek, doletěli jsme tam a já od prvního dne jsem nosil prsten v kapse, takže jsem pořád hlídal, aby ho jako nezmerčila, neviděla. A kam jsme dojeli, tam to byla jako tragédie, tam to nevyšlo. My jsme jeli na nějaký ostrov rokovej. A řekněte mi, myslel jste přitom taky na to, že třeba teda pokleknete s prstenem a ona řekne, nezlob se, Máťo, zatím ne? Tak to víte, že vás to napadne, ale... No já ne, protože já jsem poznal ženy jenom v kleče. Ale věřil jsem si, jako doufal jsem, že když už jedem do New Yorku, že to třeba dobře dopadne, že nemáme žádný braky zrovna v tu chvíli, ale... Ale fakt to nevycházelo to hodně dlouho a nejvtipnější bylo, že pak už byl poslední den tý dovolený a my jsme spolu byli na představení na Broadway, já jsem si říkal, dneska už to ty musím, budou rozsvěcet ten stromeček, tak asi pod tím vánočním stromkem. A ještě jsem to neudělal, táta byl po operaci kyčle a telefonovali jsme si spolu. Samozřejmě rodiče věděli, že budu žádat o ruku a táta dostal nějaký prášky na spaní. A už byl tak jako na půl, když já jsem mu volal a říkal jsem, hele, mám tě tady nahlásit, teď odposlech, teď jdeme z toho představení, ještě se půjdeme projít. No a kdy to teda plánuješ? No já nevím, no my se teď půjdeme podívat k tomu stromečku, uvidíme, jaký to tam bude. No ne, no tak kdy už to teda bude? No, tak u toho stromečku to je asi nejideálnější, ne? A já... No já to jsem, nevím, tak my tě máme nahlas, víš, tak já se půjdu, tak ahoj, čau. No, čau. Moje tehdejší přítelkyně se na mě podívala, proč byl tak divnej ten táta, já říkám, asi ty prášky, ty víš, prášky, no, a už jsem věděl, že musím, že to už se mnou zpátky nepoletí, takže pak jsem naštěstí našel flek na Times Square, kde jsem klekl, dostal jsem tu kladnou odpověď, která k tomu potom vedla, ale no, tatínek to... mi zavařil hodně. No tak, ale na druhou stranu, ještě na to, jak to popisujete, to úplně neprovařil. No, ale já jsem byl hodně šetrnej, abych zase nezdržoval historkou, ale no, málem tak to... to ještě prošlo. No tak my vám budeme oběma držet palce, ať jste šťastný. Martin Donutil. Děkujem.